Už brzy pro vás s Maky chystáme nový trička. Jenže než k tomu dojde, musíme vyprodat ty starý. A tak ode dneška je na našem e-shopu 10% sleva na celý nákup. Stačí, když použiješ kód VENMAKY10 na schrnutí objednávky a dostaneš automaticky 10% slevu na celý nákup. Zároveň jsme u nás na skladě ještě našli nějaký starý kousky, takže pokud je ještě nemáš, rychle si pro ně dojdi, než ti utečou. Ale teď už si užij videjko. Ahoj, já jsem Maky a vítám dneska se u dalšího Robloxu s Vendou. Čus. A dneska tady máme lidi takovou zajímavou hru. Jde o to, že tady máme krásnou platformu, na který máme přijít co nejdéle. Samozřejmě jsou tady různý mody, který se tam prostě naskytnou. Momentálně teďka tam bylo, že musíme vždycky stát na devítce. Jo. Jo, find the square. Tohle to jsme je... ještě neměli. Ne, to jsme ještě neměli, takže absolutně nevím. Budeme muset hledat... Žlutou. Žlutou. Na žlutý stojím, co dál? Jo, no vždycky musíš najít přesně tu barvu. Tentokrát to není Simon Says, jo. Ale přesně tu barvu. A když říká jenom red. Ne, nestíhám. Tak červená asi jo. Ne! Dobře, tak je tady mod, který vždycky musíme být teda na té dané barvě, co oni teda chtějí. Pak tady máme, že Simon říká. A já umřel. Domřel, už ho vidím. Simon říká, který vlastně, když to říká, tak na té barvě musíme být, a když ne, tak na té barvě nesmíme být, protože se propadne. Jo. Já jsem ani jednou teda nevyhrála, hrajem to teďka vlastně po druhý, jakoby, když to tak řeknu. Jo. Venda jednou vyhrál, takže tyjo, bylo to skvělý. No, já jsem se sám divil. Jo, já na toho nemám až takový štěstí, bych řekla. Světle zelená, tamhle světle zelená. A čím dál jste, v jakém kole jste, tak to furt je rychlejší. Momentálně nás je 5, pokud se nepletu. Jo, 5. Za chvilku budu mít level 2, což je jako fajn. Už jste jenom 4. Červená. Samo o sobě se to furt dostal zrychle, no. Je to docela fajn. Musíte líst za mnou. Nemám ráda, když za mnou jakoby lezou ty lidi, takže bych vždycky jdu jakoby dál, trošku se jako, jak to říct, odštěpit od nich nebo tak, bych měl jako takový to svoje volno. Ale co jsem asi zjistila, tak je lepší se pohybovat uprostřed, nevím, kde světle zelená. Yeah. Tam nebyla. Já ji neviděla, ta byla hodně daleko. Tak se udržovat uprostřed, jinak strašně si tady pletu světle zelenou s nově zelenou nebo se zelenou a pak světle modrou s modrou, protože je to celkem jakoby podobný, se tady na tohle podíváte a je mi to fakt nesympatický. Je to špatně vidět, no. Jo, měli to udělat trošku víc odlišný, ano, bohužel. To je tak na schvál právě, no. Bohužel. Já bych si asi počkala na další tu hru. Ať tady zbytečně nečekáme, takže si jdem spíš počkat. Pomalu, za chvilku, teďka budeme mít teda další hru a doufám, že by tam mohla být, ano, 9. Oh. Chtěla jsem to, tam jsem vypadla na posledním číslu, protože už tam byla jenom 1, 9 nebo 2 a tu jsem fakt neviděla. Navíc byla úplně na druhé straně, takže jsem, než jsem ji viděla, tak už to pomalu padalo. Jo, ale takže, to samo o sobě taky hrozně nepřehledný, jak máte všude samý čísla a pak najednou najdi 9 třeba. Jo. Je to hrozně na prd. Jako vypadá strašně dobře, jak si to můžete jakoby celý oddálit. Jo. Ale už je to takové nepřehlédnutelné. Přesně tak. Jinak asi horší by bylo, kdyby tam byly 6 a 9 možná. No to teda, to by mi fakt jako mátl zrak. A nebo třeba 0 a 9, i když no. Tam bys to asi viděla možná tu pacičku tam. Jo, to asi jo. Nebo 8 a 0. Osmička a nula, ta by byla asi horší možná. A kdyby to bylo právě s tím stejným fontem, víš? Nevím. Tak, tady mám 9. Dobrý, já taky, tady je Venda, tady jsou 2 Vendové. Dobře. Ale stále se držíme, což je jakoby důležitý při téhletý hře. Jinak takovýhle hry máme strašně s Vendou jako rádi. Je to něco na způsob, neříkej, neberte mě takhle za slovo, není to jako židličky, ale je to na ten stejný princip. Jako jo, no. Jo. Ale vím, že hodně lidí tady je, že když dám 2 srovnání, že to je v podstatě skoro to stejný, tak úplně ne, že není, ale ve výsledku to je úplně to stejný. Jo. Prostě musí přežít ten, jak to vydržet říct, co nejdíl, no. No. Kurňa, 9, dobrý, mám to. Tady se hádáme o čísla, v židličkách se hádáme o židle. Ano. Teďko fakt to už docela dost málo jich, už jsou tady jen 4 ty 9 na celé mapě. Jo, prakticky to je jako Barbie, jak jsme točili párkrát. Jo, já ji nevidím, vidím, dobrý. Tak vidíš ji nebo ne? Já jsem ji nejdřív neviděl a teď už ji vidím. Jo, teď už ji vidíš a předtím si ji neviděl, jo, okay. Tady už jsou teď jenom 2, mám. Dobrý. Jo, taky.
Paráda. Teďka se přiznám, teďka jsem ji neviděla já. Teďka jsem šla fakt jako devítka, poslepu. Devítka, nevidím. Já jsem slepej. Kde? Co? Mám v rohu. Makino! Vyhrála jsem. Já si srandu. A mám level 2. Ty zmetku. O, to bylo dobrý, to bylo fajn dobrý. Jo no. Byla tam jedna jediná, já jsem ji našla. No nic, počkáme si těch 20 sekund, protože čekání nás nebaví. Ne, opět máme teda devítky, škoda. Radši bych teda uvítala úplně něco jinýho. Simona třeba? Třeba Simona, toho bych klidně uvítala, protože tohle je hodina máhavý na oči. To jo, no. Jak jakoby hledáte tu devítku. Jak se musíš soustředit prostě. No, přesně. Já, hele, všimni si toho, teďko jich je tam 40, schválně po tomhletom kole, kolik jich tam bude, jo? Podle mě jich tam není 40. Teď jich je 30. To vidíš nahoře napsáno. No to jo, ale mně prostě nejde do hlavy, že by se jich tam vešlo tolik. Maky na 100%, tady máš minimál 100 políček. Jo. Na 100%. Spočítej. Nemám. 4, 6, 8, 10, 2, 4, 6. 100 na 100, co? Ta nevím, stovka počkej. Je tam. Až najdu devítku, dobrý, stojím na ní. 2, 4, 6, 8, fakt, že jo, stovka. No. Prostě fakt to jde do sebe, no. Fakt tam ta stovka je, a teda jako nepřišlo by mi to, že tam je ta stovka, nebo vůbec 59 a tak. Přišlo mi tam jako fakt málo. Dobře, už jich je 8. Aha. Už se to fakt začíná pomalu jistě zkracovat. Ale všechno. Furt se jakoby drží u sebe, takže to není až tak jako hrozný. Kdyby každá byla úplně na jiném konci té mapy, tak to už by to bylo asi horší. No to teda. Jak teďka zase opět někdo umřel. 6 jich už jenom. Aha, a 4 jsou tady u nás, jo. Jo, dobrý, zase jedna někdo spadla. Aha, 5 už jich jenom, dobrý, já mám vedle sebe vždycky, tak to je skvělý. Zatím jí máš vždycky vedle sebe. Díky bohu za to. Teďka bych se mohla odštěpit, ale takový to nechci, aby se mi to třeba nevymstilo. Mám 9. To by bylo takový jako, chápeme se. Chápu tě, no, chápu. 9, kde je 9? Odštěpuju se, stíhám to. Kurňa, já neviděl! Do prsi, nějaký kruk. Aha. No, už jste jenom 2, Maki, no to musíš dát. Teď no, teďka jsme vedle sebe, takže teďka, kdo ji uvidí jako první, tak... Jasně, no, důvěřuju ti. Vyhrál, tamhle 9. Honem, honem. Ha! Jo! On si to nevšiml. A přitom šel celou dobu dobře, jako by přijme takhle rovně v podstatě, jo. No jasně. Nevadí, vyhrála jsem. Jsi spokojená? Ano, jsem spokojená. Je zajímavý, že Makině jdou hlavně teda teďko ty čísla teda koukám. Jo. Co je zajímavý. O, uvidíme pak. O, můj bože, opět 9 jako fakt. Dneska je asi matematický den, bych to řekl. Já bych chtěla už celkem něco jinýho, už tak je taky jako fakt. Jestli chceš, můžu pro tebe za nějakých 20 Robuxů koupit jiné kolo potom. Ne, to je podvádění zase. Ale není. Ale jo je. Jenom hlasuješ pro něco jiného. No právě. Ale, jak se chtěl odpojit, ne? No jasný. Prostě nechce být vedle mě. Jak všichni za mnou lezou. No, užívej. Dobrý, 39 tam je stále. To ještě je dost, to ještě jako dost. Nikdy to byste prostě neřekli, že jich je tam 30. Teď je 20. To jde po desítkách a pak to jde podle mě po jednom. No jo, asi bych řekla, že jo. Teďko bude 10 ještě. A nebo to jde potom možná už teďko po 5 a potom to bude po jednom? Uvidíme. Nebo ne, možná ne, to tam bylo 8. 8 tam bylo. No tak to půjde po jednom. Třeba, no jo. Jo. Po jednom. 9 a jejich tam 9. Ano. Ať 9 a jejich tam 9. Jejich tam 9 devítek. Ano, ne, to moje znělo líp. Jaj, sorry. Tam někdo čekal dvě holky, nebo pěkně. Nevím, jestli to byly dvě holky, ale čekali tam a vymstilo se jim to. Jo, dobrý. Takže teďka nás je celkem dost ještě. 6 je tady dobrý, tady mám vedle sebe. Taky. Musím se soustředit, to je hrozný lidi. Já a soustředit se. Já si myslím, že někdy ti to jde líp než mě teda. O, jakdy. Spadněte. Dobrý, jeden spadl. Spadnul. A mám vedle sebe, pěkně. Tady jsou dvě vedle sebe. Díky bohu za to. Díky bohu. Takže teďka už tady budou 3 jenom. Mám vedle sebe. Chmaky, jo, já jsem tam mohla zůstat. Mohla, jsem si no. Ani nevšimla. A tak to nikdy nevíš. Mnou. Nikdy nevíš, že jo. Radši uhnu. Kde? Mám jednu, dobrý. Přispadli. Ne, proč jsem spadl? Já jsem dement. Oh, škoda. Tak Makino, ty jsi ne, ta holka šla za mnou. Je to na tobě. Cože?
Jo, počkej, ono vyhrál máš... Vyhrál jsme dvě. Máš asi určitý... Jo, ono tam je jedno kolo pro jednu a když někdo z nich vyhraje... No. Tak, jako je jenom jeden vítěz, ale když se tam udrží víc lidí na té jedné, tak vyhráli všichni. Hustý. Tak to je zase jako zajímavý poznatek, protože většina těch, když tam jsou ty barvy, tak to vlastně hraje to dokud prostě jeden nezvítězí, že jo? Jo. Tak to je dobrý. Pěkně. Ale vidíte, už jsem vyhrála 3 ze 3 her z Číslava. Zmetku. Ojej, splýv. Jo, tohle je teda to podkupávání, pokud jo, se... musíš chodit. Jo. Choď, pořád choď. Pořád choď, no tak to jsem... Yeah, no super, tvoje máma mě tady dal dolů. Do pršic, on deke mě, to se mi nelíbí. No. Pozor na to. Naštěstí je dobrý, že se toho obnovuje. To teda, to je hodně dobrá věc, ale potom teda jako když, jak to říct, když jste tam třeba jenom vedou, ne. Tak jako moc ho nedáš, veď, no. No jasný. Oh, Lupin, jak spadnul sám. Jo. A tak když se do toho zapleteš, tak jako nedivím se, že jo? No jasný. A nebo teďko vydrž jenom 80 sekund, že se můžeš podkopávat sama kolem do kolečka furt neustále. Je, ještě, jenom 2-2. Dej ho, Maki, dej ho. Důvěřuju ti. Jenže on jde ode mě. On ví, no. Dej ho, on ti chce taky takhle z toho sundat, dej si na to pozor. Teďka jsem málem se podkopala sama. Ale dej si fakt na to pozor, musíš se ho tamtud dostat, on tě utlačuje úplně. Pomalu, ale jistě, všímej si toho, vidíš? Furt máš menší a menší místo. Jo, vidím. Pozor, no dobrý. No, tohle to už moc dobrý není. Shit. No, nevadí. Nevadí. Aspoň se ukončil. Nevadí, byla jsem na druhém místě, což bylo fajn, si myslím. Dáme si ještě jednu hru, ještě jednu hru, taková jako rozhodující, doufám, že tam bude něco jiného než 9. Dobře. Ale to se dozvíme až za 19 sekund. Momentálně teda tady musíme hledat ten daný čtverec opět. Ano, přesně tak ten daný musíš, se, no. Tak se snažím hledat. Oh, jak spadly. Celkem dost jich spadlo. No, teal, okej, to je ve prostřed. To je taková divná barva. Taková modrozelená. Tyrkysva. Ne, to není tyrkysová, tyrkysová je světla, nevím. Právě. K čemu bych to šedivá? Přirovnala. Prostě modrozelená, no. Taková divná prostě. Nevadí. Dobrý, tak zatím to jdem. Zase vedle mě, dobrý. Já si myslím, že to bude takový žhavý, až bude třeba 10. kolo. No hlavně kvůli tomu, že to bude rychlejší, že jo? To vždycky, no právě. Tady to není o tom, že by tady bylo méně jich. Ale spíš, že to bude rychlejc a rychlejc, no. No, jasný. To je nějaký týpek prostě přímo před to si stoupne, okej. Dobrý, Grey. Ano. Zatím stíháme úplně v pohodě. Jakým v pohodě, horší bude třeba, kdyby tady dali jenom jedno políčko a najdi ho. No, to teda. Ale žlutá. Tak žlutou vůbec nemám. Pojď, Maki, pojď, rychle, skákej. Dobrý. Dobrý. Dobrý, zachránili jsme se. Další žlutá. Dobrý, to bylo hned vedle, když tak jo. Aha, nevadí. Já jsem koukal jiným směrem totiž. Orange, G oranžová. Ty bojo, strašně daleko. Tady. Dobrý, mám to. Mám to taky. Oh, to bylo jen tak. Jo, kdyby si neskočil, tak to nemáš. No to teda. Červená, dukmákyně, ahoj. Jo. Červená to může být. Tak mám. Jo. Světle modrá. To je tady vedle nás. Jak někdo si tam rozmyslel tu modrou. Jo, přesně takhle bych reagovala já, protože... Jak jsem říkala na začátku, ty světlý barvy mi moc nejdou. Ale ono to prostě... Netrkne tě to, no. No. Ale ono, když to nemáš vedle sebe, tak prostě tě ani nenapadne, že to je světla. Pravda. Třeba tam, jak je ta holkačko vedle nás, tak tam bych řekl, že třeba světle šedá, nevím proč. Aha. Je oranžová, dobrý. Jsme tam mohli skoro stát teda, no. Jo, teďka jich spadne dost. 4. Super. 4 umřeli. Černá. Stojím. Tam seš Maki ty. Stojím na černý. Ani nevím, kolikátý je teďko kolo. 16 už. To je celkem už velký kolo, nebo chápeme se, už jsme hodně daleko. Zatím se nám ale daří. Oranžová, mám oranžovou. Stíháš to, Maki? Jo. Ty zmetku. To není moc dobrý. A teďka jsme spolu na políčku. Jo. A ty bys třeba řekla? Fuj. Holka spadla. A spadl další. To je dobrý. Šedivá dobrý. Klubku odchází. Taky to, mám se vrátit, nemám se vrátit. Jo, tak no. Ne. Sakra. Kde to je? Ne!
Taky jsem spadl. Kdyby ještě jeden krůček a pak skočil, tak už bych to asi dala. Nevadí. Já jsem nevěděl. Já bych to tady ukončila. Jeden z nich tří vyhraje. Ještě jako do příště jako gratulu, kdo vyhrál. My se uvidíme u dalšího videa. Doufám, že se vám to líbilo. Když tak mi napište něco do komentářů, po případě like. Mějte se krásně a čus. Čus.